Jste někdy viděli ve filmech nebo na nějaké produkci kouzelník, který jo, sejme náhodnému divákovi z ruky hodinky, dá je do hmoždíře, roztluče v moždíři na prach a pak čáj Marifuk vytáhne hodinky z ucha, případně neporušené, a odevzdá je svému majiteli. To je ta varianta s lepším koncem. Ovšem, my máme takovou ptákovinu taky přichystánu, jmenuje se výměna baterií a tam náš velmi šikovný spolupracovník a mistr magie a kouzel Pavel Kožíšek provede s hodinkami zákazníků to samé, akorát, že to nemá už ten dobrý konec. Pojďte tady se podívat společně na druhou ptákovinu, která se jmenuje výměna baterií. Potřeba bych tohleto. Jo, vypadává vám to. No. Jo. Tak víte co? Já se podívám, jestli toho nemáme. Jo, minutku, vidíš ten? Děkuji. My to nemůžeme najít. Tady mám nějaký stav, že bychom to jedině vzali z toho, ale... Vidíte, tady to máte, to máte úplně úplně. Ano, to bylo úplně vůbec, ale to bylo to těžko nemáme. Ale že bychom to se pokusili na ten... No, to už bylo doslova takhle potom zalisované. Zalisované, bylo to... Osičky. Tam se to dělá, ano, to dělají taky, ano. To přímo jak chodí z fabriky, jedině. Vím, že bychom tam zkusil nějak zmačknout. Zťuknout nějak, no. To se kvalo nácký. To bylo ještě v kuze skoupený. Ne, já koukám, to jsou vradu. No jo. MP26, to jsou bezvadní stroje. Jsou. Ne, jenom kvůli tomu řetisku, slyšte, no tak to zkusíme s tím něco udělat, no. Tak je musel nosit na krku. Na krku jedině, ale vidíte to. Na provázek, že? A zkusíme to, jestli bychom to tam zkusili, rozumíte, jestli by to tam šlo. Jestli by to tam šlo přičuknout potvora. Teoreticky by to jít mělo. Teoreticky by to jít mělo, no. Počkej, tak tam. Musíme to... nepoškrábali, nebo že? To bylo asi, že to bylo dobrý kruk, jak je vaší. Já jsem taky. Příští etapa je do Moždíře. Jedině tak, no. Vidíte, ježišmarja. Aha, čekajte, teďka se nám ale bohužel... Ten řemínek se nám nepovedlo letičko. Ale vidíte, vy jste tady jasně teda škrábli, vidíte to? A to by bylo nevadilo, že jako ten její chod, ten byl v pořádku. Jako byl do této chvíle dobrý. Já, ale to ten, no jo, bohužel, no, ale tak to víte. Vy jste říkal, že to necháte plně na mě. To... No to jsem ale předpokládal, že mě dáte pořád si zpátky. Ale s tím už bohužel, s tím už asi nic neuděláme, poslyšte, no. A bez toho řemínku by stejně to nemělo význam, že? No, vy jste šéfem? Ano, já jsem vedoucí. Dobře, ale to jste mi zničil hodinky. No, vy jste říkal, že s tím ale můžu zkusit udělat to, co půjde udělat s tím, no. No to jsem ale předpokládal, že hodinářství se hodinky takhle zpravějí. On ten stroj teda už taky nebyl nic, když se podíváte. Skvěle to sklíčko. Ta baterie, vidíte to? To už bych chtěl lépe měnit, ale to máte dobrý, protože baterie vyměníme, celý to vám vyměníme. Nebo to budete mít zadarmo. A tohle to teda vůbec něco s tím dělá. Ale vidíte to, nejenom to sklíčko, ale vidíte tady ty kroužky, jak tady chybí. S tím už stejně nic nepůjde ani udělat. Potvora. No. Vidíte to, ne? Je to škoda, protože takový hezký hodinky, že jo? Mm-hmm. Vidíte, jak už je to úplně, vidíte to, jak je to z osy už? Nevím, já to bylo jako... Já, jestli se podívejte, samete se to. Mm-hmm. Vidíte se schválně. Musíte blíž, kolik se tam musíte dát. No. Úplně z osy už to je. No. Tak já nevím, zkusím se ještě narovnat. To sklíčko vám tam potom stejně dám, ale... Jejde, se nám drobě prohlo, ten motožad. Už je to tohle tančky, už je to skoro moc asi, že jo? Nevadí. To se ale ruklo tohle mrně, vidíte to zlatý. To je drahý, a to se nás nesežene.
Tak já nevím, tak se budete muset opravdu dojít na ten náslavák. S vámi pro dnešek loučím a těším se s vámi za měsíc u Ptákovin zase. Ahoj!